Ahoj, já jsem Mankina, vítejte dneska z Simíku, dneska tady máme opět kouzlo. A vy jste ještě teda neviděli ten třetí díl. A mám zvuk na reprákách. Stává se. No, ale teďka jsem si šmak, jsem to zapla, tak já jsem neudělala stěny. Ani nahoře, ani dole. Už jsou. A předělala jsem tady pokoj. Nebo jenom jsem tam dala vlastně postel, rozmístila jsem věci pro naší dcerku, jakže se jmenuje, Eli, a asi vše a udělala jsem tady hezky si plot ještě a takhle okolo zeleň. Bohužel ploty tam nejdou dávat takhle na ty kraje, tak jsem si tam dala aspoň tu zeleň a vypadá to na hru hezky. Tady koukám, že tady mám menší díru, to musím vyřešit ještě, ale nevím jak. A doufám, že se tam ten jeden vejde. Good, super. No. Dneska budeme pokračovat vzdělávat svoji dceru a samozřejmě se starat o kytky nebo o včelky. Takže to jdeme hned udělat jako na začátek. Protože dáme přelet do večerního, prodáme med. A pak si to sléknu a zkamarádíme se, protože stále nemáme dobrý vztah s nima a zpřátelit se s včelami. Super, včely na nás reagovaly úplně skvěle, opět, takže je úplně fajn, že jako už máme kousek a můžeme to klidně udělat vícekrát, že jo, proč ne? Tady nic nemusím dělat, což je škoda. My vlastně stále nechodíme do práce, nevadí absolutně, stejně jak máme dceru, takže se musíme o ní starat a tohle tam potřebuje atletiku a ok, tak budeme třeba cvičit. Dcerka si nám hraje nahoře a chce si hrát ve skříni, jo. Dobře. To ani nevím, jak vypadá. Joha, udělá mi tam bordel. A vytáhla mi nějakou věc. Hele, normálně tohle vidím poprvé třeba. A vypadá to strašně roztomilé. Já bych jí mohla možná něco i učit, ale já teďka nevím, něco tam dáme. Poznat třeba, že já nevím, co. Jo, a je vidět, že už máme kouzelníka. Hlad nemá, takže super. A já ji budu asi učit mluvit. Ať se naučí mluvit, protože to její žvatlání. To bychom asi dlouho nevydrželi. Samozřejmě budu i vlastně s tím. Co tady jako děláš? Bože. Určitě s tímhletím, jo, budeme se asi najíst. Protože s tím chci dále pokračovat v našem kouzle, nebo v kouzelnických dovedností, no, asi tak. Takže asi, až se najíme, tak budeme dělat lektvary možná, nebo experimentovat takhle. A já mě strašně štve, jak je teprve léto, a ještě nám jakože nevyrostla ani jednou ta smrtelná rostlina, což je škoda. A co je naštvaná? Jo, že jsem moc učila, tak si běž hrát. Sice bych ji mohla dát i ven a dát do bazénku, ale ha, zůstane doma. Ještě se mi utopí. Ne, dělám si srandu, samozřejmě to se stát nemůže, jo. Ale mamku by se mohla nějak taky s ní něco dělat a vzdělávat, než si teda dojdem na záchod a vykoupám se, že aby jsme nesmrděli. Ale asi bych zkoušel nějaký, já si teďka nejsem jistá, my tam máme všechny. Jo, to je u něj. Já chci jí. Joha, my jsme šli. Já mám na něm a chci dělat s ní, nevadí. Tak tady půjdeš na záchod a vykoupeš se. A dcera má hlad. Dojde si pro jídlo? Nedojdeš. OK, takže budeme muset vzít, zvednout. Jíst nebudeš. Hodíme jí sem, posadit sem Eli. Hodí tam, dáme jídlo. Vzít porci pro Eli, super. A žer. Teda papej. Žer. A jo, s ní se vlastně v koši můžu kouknout do té knížky. Jo, nám tam chybí tohleto kouzlo, furt praktická magie nám chybí nějaká.
celkem mě zajímá, co to bude. Vlastně my to tam už máme možná i napsaný, ale nebudu se koukat, že jo. To bych podváděla. Takže s ní asi budeme chvilku trénovat. A ne, cvičet zpívat nebude. Ježišmara. Ještě to tak, ještě by mi asi ohluchly uši. První se čumanky dám praktickou. Co zase tahle naštvaná? Jo, tak. Tak se o tebe bude starat taťka teďka. A dáme uspat čtením. Jasný. Se naučila všechny kouzla? Houby všechny kouzla neumí. Já potřebuju získat tu největší úroveň a až pak, takže jí dáme vyspat a určitě navštívíme teďka, teda až se vyspím, tak svět kouzelníků, aby jsme mohli konečně pokračovat v tom posledním kouzle. Teďka je necháme hezky vyspinkat. O, máme ráno. Nebo ráno, máme noc ještě, ale je ráno, jo. Tak uděláme s mamkou jídlo, ale samozřejmě, jak jsem koukala, tak budeme muset pak koupat prcka. Ale to asi až jakože se probudí a uděláme to asi s taťkou. No, vlastně s ní koupat nemůže, protože my nemáme vannu. Teďka jsem si to všimla. Nevadí, tak to někam sprcnem. Tohle můžem posunout. Nemůžem to posunout. A když to dáme naopak. Aha, debilní dveře. No nevadí. Tak tohle šoustnem. Tady prostě kytka nebude a dáme tam vanu. Já nevím, proč nemůžu udělat malý vany. Jakože pidi vany. Dáme si tam, ne, dřevěný se mi tam nelíbí. Dáme tam, ne. Třeba tuhle tam dáme. Právě zajímavě, sice se mi tam nehodí, ale pak to změníme. Teďka tohle je provizorní a my budeme vykoupat s bublinkama. Tohle probudíme. Teďka jí vezme, už jí máš, jak jakože, máš jí koupat a ne jít vařit, běž koupat. No konečně. Jsou takový nemotorný někdy. Určitě kdo to hraje, tak to chápe. já myslím, že mamka jakože bude jíst, žer. Já musím záčku být v práci, no jasný, tak se prostě nenají a bude, nevím, pracovat. Je možná bychom mohli strčit sem na zahradu nějaký hračky pro tu malou, kvůli tomu, že když já budu pracovat na zahradě, nebo tak, protože většinou budu asi trávit čas tady, tak aby jsme ji měli dole, venku. Třeba i tohle už je moc veliký, nemůže to být menší. Nevadí, tak prostě bude mít jenom tohle, no. To jí bohatě stačí, nebude mi rozmazlovat. Teďka půjde do práce, dobře. Vykoupali jsme ji aspoň, jo, dobrý. Mamka se najedla, dáme naučit prcka. Vážně šel vařit, ty máš jít do práce. Chtěla jsem říct teďka sakra, protože jsi v plavkách. Nevadí. A pak bude chtít asi najístek, tak koukám, takže strčíme pak sem. Eli, dáme jídlo a půjdeme na zahradu pracovat. Nějaký to trvá, to je špatný. Ale jo, super, udělala to. Jdem jí najíst a ona zrovna prší. Nejradši bych si asi objednala chůvu. Možná to tak udělám, abych se mohla starat a mohla jít vlastně i do toho světa. Takže si najdem chůvu. Si vybrali blablabla v 9.14, ok, tak to je teďka. Já si zatím dojdu na záchod a vyrazíme do světa. No jasný, že se škůva, rádíčko, samozřejmě si chceme, že jo, jakoby udržet. Budlovský dobří přátelé, dej vám mít radši učitel, k tomu mají dobrý důvod, co? A ok. A my jdeme asi přes krystal to udělám, sice bych mohla přes koště, ale jdem přes krystal a jdem bojovat.
Máš jít přes krystal, že no? A jdem najít nějakýho souboj, nebo nějakýho třeba tuhletu, že jo, jdem se přátelit a zkusíme opět nějaký souboj, samozřejmě na život a na smrt. Ať jakoby dostaneme více toho. Kouzelnický duel, artefakty o přísady, ostrý duel dáme. Třeba budeme dobrý. Jako my už jsme dobrý čarodějové, tak bychom je to jako mohli zvládnout. Dramatická ano chvíle. Dobrý, jak to jsme vyhráli. Aha, tak a možná ne. Jak jsme to mohli prohrát? Já myslím, že jsme dostatečně dobrý. Když to tak vypadalo na začátku, tak na mě nej... Kouzelnický duel? Ne, dát jí lektvar nechci. Já chci kouzelnický duel. O artefakty třeba. Mohla by to přijmout. Dobrý. Já tady furt mám tohle. Jídlo. O, za chvilku už máme kousek, už se nám zase náboj zvětšuje. O, dobrý. Vyhráli jsme. A mohli bychom ještě samozřejmě někoho, ale já chci furt ten ostrý duel. Magie kouzla. Hlbačka, to bych mohla taky dávat, že ty kouzla, my je vlastně umíme. Tačka, taky dáme kouzlo, dáme jí. Co je zip-zap? Co je zip-zap? Už jsme ho udělali, zip-zap? Jo, vypadá to, že jo. Hustý. Jdeme třeba na tohle dát kouzlo. Kouzlo a dáme vydrhnout, transformu služebníků z chladus. Blouznus. Dáme blouznus, to jsme ještě taky nedávali. To bylo vše? Čekala jsem teda víc. Dobře, tak zkusíme třeba ještě na tuhletu. Dáme Zurios, Zoufalios, Podivnění. Spodivnění. To je zvláštní. Oh! Ona je zelená, ona je zelená, ona je zelená. Hustý. Zkusíme to dát i na tohle toho. Sice my s tím jsme kámoši, ale to nikdo neví. Nebo takhle, co mu dáme? Kouzlení. Ne, to zase to by bylo jako moc ošklivý, takže mu dáme něco. Kouzlo chci. Kouzlo. Zuřio s dalším zoufalý. Máme taky spodivnění, doufám, že já nespodivním. Do prčic! Tak jsem to odnesla já. Tak dáme počkat. Vždy použít transformu, vydrhnout duplikát. Ne, duplikát to nechci. Vybíjení. Co je vybíjení? Dobrý. Tak jdem dál kouzlit. Já nevím, jak už bych mohla získat prostě kousek tohodle. Prostě to nejde. A kam je vůbec odešel tam ten kluk? On furt leze sem nahoru, to je hrozný. Se jdem s ním pokecat, jestli nám jakože už konečně něco neřekne. Třeba kouzelnický duel s ním. Sice prohraju, to už víme teď. Ale se vrátila ze školky. Super, starat se o dítě. Ne, starat se. Ha, dobrý, jdou teda na souboj, sice jo, už víme teďka, že prohrajeme. Ale tak za pokus to stojí. Samozřejmě by nám mohl pak něco říct, že jo, poučit a tak. Jsi se mohli něco dát lektvar. To bylo celkem dobrý. To bylo špatný. Nechápu, proč tam je tolik lektvarů, jakoby dát lektvar. Vždyť stačí jeden. Tak jo, teďka jsme dali zase kouzelnický duel. Už se nám to blíží, takže ještě si myslím, že párkrát ještě dáme nějaký duel. Asi bych to dala s ním, to je takový jednodušší, protože se známe. A... Kledba Dualenta, připravte se na další duely. Vyhrát bude mnohem obtížnější a nesou dobré odměny. Je, nemůžu to nějak očistit? Kouzla, prosím, ahoj, pídlech, tvar, famule.
Nemůžu tam mít nějaký... Odklad by dám lektvar. To jsme vlastně dělali, vlastně to jsme připravovali ten lektvar, takže to si dám. Že to bude pro nás lep. A! Do... Jo! Vidíte, už jsme to udělali. Tak se koukám, co tady máme. A dali bychom tam, co tam je, mistrně kouzel, mistrně míchání. Rozjedná mentorka. Dáme asi mistrně kouzel. Ale myslím, že tam byl nějaký něco, co jsme mohli vlastně kecat s ním, myslím, že. Ale to si už teďka nepamatuju. Kde to bylo? Požádat o lekci neskrocené. Nebylo tam ještě něco. Jakože fakt, jakože to, co jsme nechtěli. A myslím, že jsme měli doma nějaké knížky, které jsme vlastně nemohli přečíst, že byly moc. Ještě nejste připraveni naučit se další kouzla z této školy, magie. What? Teď už jsem nahoře. Dobře, nebudem se rozčilovat. Jdeme domů. A zkusím se kouknout na ty knížky, které máme vlastně doma a jestli nějakou nemůžeme přečíst. A stále nám tady prší. My jsme celkem teďka na blbým místě, kde furt prší. Nevadí. Nebo jo, vadí, ale co se dá dělat. My máme hlad. Ježišmarja, tak prší, nebreč. Možná bych mohla dát i vlastně tu chůvu už pryč, takže už dáme asi poslat pryč, když už jsme doma oba dva. A jasně jde jídlo a půjdeš cvičit, chlapče. Protože, ale, body za talent, tady máme. Vybíjení. Kouzelnická osobnost mu dáme. Ten bude mít zase úplně něco jiného. No jasně, třeba. Udeřel nám sem blesk. Dobře. Já půjdu cvičit, co potřebuju ještě. Tady máme. Stále cvičí, takže budeme třeba spírat. Mamka jde poslat pryč a... Super. Kam jde dcera? Sníst francouzský. Já myslím, že už bude jí... WTF. Dobře, taky necháme jíst takhle. Ten rychle odešel, jak to koukám. Nevadí, tohle by se taky mohla možná najíst. Aha, my tady máme zase jinou... My jsme měli jenom tohle? Neměli jsme jich tam víc? Myslím, že jo. Akorát oni jsou v té druhé knihovně, nevadí, to pak přesunu. Asi si jdem lehnout, takže... Ona šla ven? Je-li to? Bože můj! Běž pro tu dceru. Dobrý, fuj, už jsem se lekla. A teďka si hraje s parinkama. Jo. Co jdu určitě dělat, tak jdem spát a ráno se postaráme o kytky. Stopro, protože jak tak koukáte, už musíme je odplevit. Máme krásné ráno, jestli třeba tohle budeme dělat, tady by se to možná, je, mohli uklidit. S mamkou, že jo, protože to už je taky vzhůru. A dcerku máme vzhůru a budeme ji učit na záchod. Krása, všichni se hezky najíme a jdem dělat, tohle by se mohli možná... nahradit, budeme šlechtit a tuhle tu asi pustíme ven. Vypustit, ať si teďka chodí, protože už konečně neprší. Dobrý, nevyhodili nás. Já jdu odplevovat. Odplevit vše. A tady budeme šlechtit. A možná to všechno asi prodáme vše, protože to nepotřebuju. A samozřejmě se seznámíme s našima včelama opět. Když nám to jde tak krásně. Teda uvidíme, jaký jsou podrážděné. No, můžeme se spřátelit. Tak ne, teďka ne. Možná jo? Ne. Takže dáme oblek. Stočíme med. Postříkám. Jasně, oni tam mají škůlce, proto jsou nesví. Cero, nemůžeš si jít hrát, třeba hrát se s panenkama? To bude lepší. A
postříkat proti škůdcům a musím... Teďka už by to možná podrážděné svléknout, ale zkusíme to. Ne, tak to nevyšlo. Nevadí, nevadí, třeba příště. Třeba příště, jo. No lidi, já bych to tady asi ukončila. Bude to kratší díl, ale to vůbec nevadí, že jo. A v příštím díle asi bych nechala už vyrůst naši dceru a jak se ta koukala, tak nám i vyrostou rodiče. O, teďka, takže určitě budeme dělat dort a budeme nechávat vyrůstat. A jo, ještě se jí mohli naučit něco. A kašle na to. Uděláme to v příštím díle. Takže se mějte krásně a uvidíme se u další neděle u Simíku, takže čus.